Ahoj všichni. Já jsem Luky. Já jsem 2 a dohromady jsme 2. Blázni. A dneska budeme hrát hru na jedovatý čipsíky a arašídy, jo? Takže Ano. to bude ještě zajímavý. A já to tady připravím a potom se vám ozvem a jdeme na hru. Takže jdeme na první kolo a dám z kamenušky, kdo vyhraje, tak se vybírá, jestli se chce otáčet dozadu. Kamenušky papír teď. Kamenušky papír teď. Vyhrál jsem, No, takže se otáčím dozadu. Aha. Takže jedovatý bude, prosím pěkně, tady, tenhle ten. No, můžeš. Tak se otoč. A za mě jedovatý bude ten tady, není moc vidět, dobře. Tady. No, tady. Tak můžeš. Tak jo. Užíváme si to s kolčou naplno. Ano. Kola nejmenované značky. I bramborky nejmenované značky. Takže můžeš začít. Tak já začnu. Já jsem se teď přejedla docela těch araší, tak někdy je možná vrátím, protože na ně nebudu mít zrovna chuť, ale Dobrý. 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 Umřel. No. Takže jdeme na druhý kolo. Mimochodem jedovatý byl tenhle. Pak já jsem zrovna chtěla vzít. Tak dobrý. Takže to bylo první kolo a zatím jako jsem vyhrála já. Takže jdeme to připravit na další kolo. Že jsem to tady tak nějak trošku připravila. Ano. No. A Jdeme na to a budeme se teď střídat, takže vybírám první já. A abych udělala změnu, tak vyberu tady ten. Můžeš? tak. Já vybírám tady ten. Můžeš. Tak já jdu tady. Tak. Dobrý. Save. Dobrý. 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 Teď já. Jako pomalej. Dobrý. Dobrý. Už jenom 1, 2, 3. Který z nich si otrávil? A jestli jsi otrávil oba ten stejný? A To je jo? taky možnost. Save. Jsi mrtvá. Já bych nevěděla, jaká. Takže tenhle ten byl otrávený, jo? Jo. Tak já chcípnu. Au, to se do hlavy. Takže Jdeme na další kolo. Na další kolo opět. Takže to tady připravíme. Takže jsme tady zase, další kolo. A takže zavřu To oči. vypadá divně tohle.
Všichni to dělají, ale to vypadá divně. Zavři oči, prosím tě. No jo. A prosím vás, jedovatý by mohl být třeba tenhle den. Jo, tenhle. Tady. Tak. Můžeš. A já nečujem. Jak jsem zavřela ten oči, tak navidím. Mně se líbí docela tady ten. Tak pojď. Tak. Takže můžu? Můžeš. Tak já začnu. Já doufám, že zpamatuju, který jsem vzala. Safe. Já snad jsem vzala ten, co si myslím, že jsem vzala. Teď vezmu tohle. Dobrý. Safe. Kurňa. Safe. Dobrý. Safe. Safe. Cože? No safe. Zkusit typnout, který je otrávený. Tak já budu hrát, jo. OK. To bude velmi těžké. Dobrý. To papeženu. Vzal jsem si tak tenhle. No. Dobrý? No. No, dobrý. Dobrá. Já jsem to věděla, že tady ten je prokletej, proto jsem ho vzala, protože jsem to chtěla ukončit. Takže přípravy. Takže sedla jsem si, jo, v realitě nejsem takhle malá. tak a já... Jestli je tady někdo z mojí třídy, tak ví, že jsem malá, ale jakoby nejsem malá. Já nečum. Tak tě vidím. Já tě vidím, že podvádíš. Co kecáš? Takže já vyberu tady ten. On fakt nevidím. Já budu takovou zadu. Můžeš. Můžeš. No. Takže? Kokonu. No to co slasí, Jedovatý? No to Bude? slasí, Tady tenhle. Můžu? Jasně. Že jsem jak nízko zase. A mně se dostal čips do oka. Jsem šala. Takže? Já doufám, že jsem... Ne, vlastně Já nevím, který jsem vybrala. Počkej. Já začínám, takže... Asi safe. Asi. Já fakt nevím. Safe. Pokud to ty úplně uděláš tohle, a než já řeknu, až když já řeknu safe, tak ty uděláš. Tak bych to vyplikal, přišel bych, jo. Takže. Safe. No proč je něco tady bolí z těch bublinek? Ne, teď já! Jsi mrtvá. No. Už to má 10 minut.
A myslím, že ideální čas na konec, takže snad se na tohleto video Ne. líbilo. Žádný konec, ty to dohraješ. Ty to dohraješ. Je to celkem ozvěna, takže Ty to dohraješ. se omlouváme za ozvěny. Ty to dohraješ. A to hraju? Hraj. Sej. Já nevím. Buď jede tenhle, nebo tenhle jsem vybrala. Takže už jsem no. Dobře. Takže tady se s vámi loučí a každopádně jdeme natáčet určitě nějaký podcast teď. A nevíme ještě o čem, to si dozvíte. Každopádně máme v plánu si udělat vlastní Studio, kde budeme mít speciálnější kameru, než teď máme. Natáčíme na telefon, tam to je taky jako bra. Takže to úplně není úplně ideální. Takže bych chtěla větší kameru. Takže já koupím nějakou kamerku třeba nebo luky a koupím ještě nějakou výzdobu a budeme jako nahoře v baráku. My jsme teď v baráku, ale vedle baráku máme nějakou takovou garáž, kam dáváme sekačku a tohle. Ono to má ještě jedno patro, kam se musí líst žebříkem, ale zvenku, že jo? Myslím, že zvenku. No a když tam vlezeš... A jo? No a jsou tam pavouci, takže to bude ještě zajímavý. Každopádně my to tam pořádně vyklidíme. Pěkně se tam vytlumíme a možná bychom mohli i udělat video, jak si to zařizujeme. No, jakoby nebudeme lhát, všechna výzdoba bude z tému. Jenom ne kamera, ta bude nějaká speciálnější z nějakého obchodu. Takový to prostě, jsme chudí, nemůžeme si dovolit. Nejsme chudí, Borečku. Ne, takže. Ale jako reálně, proč kupovat drahý ozdoby někde, když se můžeš koupit tady levný, a když nejsou sice a nebudeš na ně šahat, když na ně nebudeš šahat, že jako na výzdobu úplně nešaháš, tak jako proč by nevydržela. Takže já doufám, že vám tohleto video moc líbilo. Prosím, dejte nám odběr, podpořte nám. Odběr. A víš co? Mě napadlo, že bychom mohli udělat nějaký speciál za 10 odběratelů. Ten určitě uděláme nějaký fakt speciál, že ne třeba, když bude 10 odběratelů zítra, tak to asi natočíme hned zítra, ale třeba až jako někdy, prostě kdy bude hezký počasí, nebo kdy bude hezky a budeme zase spolu, že jo. Vlastně, Takže bude fakt speciál a už mi napadá, jaký speciál by mohl být. Takže se mějte krásně, skládejte básně a čau.